Teď jsme teďka udělali účes, chtěla bílé a růžové gumičky, aby se střízely. A já dneska jedu poznávat nový pracovní místo do Ústí nad Orlicí. Tam budu jezdit teďka. Takže se to vždycky jede, aby se na to podívala, co tam vypadá. Aby pak nebyla úplně jako Anka v říši divu. Jo. No. Tak jo, jdem do školky. No a i když mě mamka dala k narozeninám, myslím, nový termohrníček, tak já, když jsem byla v České Třebové, tak jsem neodala, kopala jsem si ten, co jsem rozflákala na autě. Dozvěděla jsem se, že oni by měli prodávat víčka, ale zrovna je tam teda neměli. Tady tenhle stál 375. Já si možná myslím, že je stejně veliký a tam ten byl širší, ale nevím. Každopádně tenhle je vyšší. A udělala jsem si do toho rovnou flat white. Já jsem teďka teda ustínu tradicí, je vtipný, že já jsem vystoupil. A teď tam prostě jako stará budova a všude napsaný. Tady není pokladna ani WC. A já jenom, tak kde je ta pokladna? A ona je za podchodem. No, takže. Je jen takový tušení, že se mi tady bude líbit. Takový lesnatý tady. Krásný. No, toho jsem si koupila v té kavárně, že jsem, jak se to jmenuje? To je jako franchise, protože tady těch kavárniček, stánečků je víc. Kafe stánek, jo! Měli tam mixit tady toto. Ježišmarja, to je tak strašně dobrý. To je, když je taková ta energy bubble, nebo je to, že ta koule. A uvnitř je krém. A je to strašně dobrý, jako takový kyselejší od těch jahod. A teď je tam sladký, to ještě to obalení všech pistácích. No, pecka. 29 korun to stálo. A jsem se tam otočím ještě pro jednu, protože tam budu zase čekat. Já jich počkám hodinu. Jo, mohla jsem jít autem. Jam. To je to, kde můžu a opravdu se tam vyjde kniha, tady do té kabelky. Tak jsem se v Střebové vrátila tady ještě pro tuhle kouličku. A tu jahodou jsem vzala pro Michala, i když teda ona totiž byla poslední, jo, abych si vzala i pro sebe, ale už nebyla. Tady do té kabelky jsem narvala teďka i ten hrníček a vzala jsem nám kafe z Liberce, protože tahle vypadala fakt dobře. I té Etiopii máme rádi. A jakož tady napsaný, že patří k nejlepším Etiopiím, které ochutnali oni, tak jsem to fakt zvědavá. A je to teda to North Beans, takže já jsem na to zvědavá. Ale myslím si, že tady z toho pražírny už jsme měli kafe. Já jsem dneska v Hradci a tady je ten samý stánek, kde jsem byla včera v České Třebové a mají tam ty víčka uzavíratelný a stál úplně jak málo. Se podívám na účtenku. 50 korun, tak to je jako hustý a hlavně je to teda uzavíratelný, takže je to i lepší, ještě to i díl vydrží, bych řekla teda. No a jinak jsem si dala tu druhou kuličku od toho mixí, což byla tak jako kosovo oříšková, vevnitř byla ta čokoláda a to bylo teda taky výborný, co jsem snídala. Tak mi to zasytilo. No zaspala jsem, měla jsem budíka na 4.15 a Michal mě v 5, tyjo, v kolik to bylo? 5.30 mě probudil, že kdy máš vstávat a říká mu, já mám budíka na 4.15, prvnou ale 5.40, říkám, tyjo, takže jestli ona nemohla moc spát, jsem mi pouštěla pohádky a nějak jsme asi spolu vypli budíka. A jsem říkala koupit něco ještě k snídaní, když je po snídaní, ale neměla jsem prostě ráno čas. A dneska jsem v Hradci, protože máme školení jakože každýho půl roku. Takže tak. Musím se zajít vidět. A to je fakt krásné. Jako a to zlatá ořízka. Tady beru k narozeninám listy a pro kamarádku. A tady toho vlastně smím jmenout. Krása. Já tady tyhle knížky mám fakt ráda.
Jsem Gandalf bílý. A přicházím k vám, nebo vracím se k vám, když se karta obrací. Bych ho začala číst už hlavně kvůli těm obálkám. Krása. Jsem měla menší fopa, protože se knihy Dobrovský, by ta knihy Dobrovský spletla s knihy Dobrovský. Každopádně to tam měli moc krásně uspořádaný a takový jako hezký prostory, takže pokud budete v Hradci Králové, tak Sonko zavítejte a i moc milý personál. A teď by mě jako zajímalo, mně totiž přijde, že jsem jako nikdy v knihy Dobrovský, jako beta knihy Dobrovský nebyla a nevím, jestli jako, nebo kolik oni mají těch poboček, protože většinou vidíte knihy Dobrovský, že jo. No ale každopádně ten název je fakt nešťastný, no. Ještě 3/4 hodiny, takže jsem si tady koupila hotovinku a stripsy, to stačí. No a já jsem nakonec taky něco koupila. Jsem sama sebe teda překvapila, ale vám to ukážu. Dám... Krása, krása, krása. No, jo, chtěla jsem si to přečíst. Teď to já není poslední díl, který mi ještě chybí přečíst, že? Jo, a dostala jsem slabičku, takže stalo mi to 314. No. Ano, toto mě chybí přečíst. OK. Každopádně jsem ráda, že ji mám. Svítilo jenom hvězdy. Nic nevidím. Tak jak mi dneska ráno den hezky začal ve 3 ráno, když jsem nezaspala, byla jsem šťastná a měla jsem všechno nachystaný dopředu, udělala jsem si ráno kafe, který se mi celý vylilo do tašky, protože jsem si to položila a i když mám to zavírací víčko, tak ono není úplně jako, že by jako drželo to jenom prostě, aby se vám jako to vylilo, když to nesete, nebo někam položíte a jedete a tak. Den. Takže nám celý teďka auto voní kávou. Zachránila jsem asi 4 doušky, tak jsem se trošku napila. Jedno dobrý, to je to, co jsem koupila z té pražírny z Liberce. No, tak skončilo celý v tašce. Co mě ještě více naserinkalo, bylo to, že jsem si podala příst, ze které chytám čepici a ta čepice je jako dárek. Sice pro milovnici kávy, ale... Já jsem tu přízi teda hnedka tady vyždímala, ale už nebude ta struktura taková, jaká má být na to pletení, co mě úplně prostě irituje a potom to budu muset ještě prostě nějak vymáchat něčím, aby se to úplně nepokazalo ta čepice. No. Tak to bylo tohle a ještě jsem se jela úplně na doraz do Vysokého Mýta, protože jsem se musela otáčet pro oblečení, jelikož jsem ho nechala viset dole v předsíni. No den prostě nemohl začít líp, no. Skvělý, tak doufám, že to nebude tak hrozný. Ještě jsem říkala, že jsem fakt šťastná, že jsem si nenechala doma na dírku, na exém. Asi na dírka to není, no, to je jedno. Prostě jsem to říkala vysvětšení asi to, že se teďka dívám na mama ožeňma a hej, já se to tak bavím. To je tak neskutečný bizár, to není ani možný. No a co jsem chtěla říct, teďka po cestě jsem poslouchala audioknížku od vlastně Chandlera z Přátel, od Meta. A uvědomila jsem si, že jsem vlastně neviděla pořád Můj soused zabiják, protože jsem se tak nějak šetřila, jelikož tam hraje i Bruce Willis a toho mám fakt ráda. No, takže jsem si říkala, že bych si to dneska mohla pustit. Kročení mi přišel a nevzala jsem si... Já jsem si jídla. O? Bych prostě nemusela vůbec nic kupovat, to by prostě jako to bylo fajn. A nevzala jsem si příbor. Když jsem se byla zase tady kolegyně, náhodou příbor nemají, že bych si počila. Dobře, tohle je ráno. Jinak ta audioknížka je dobrá, ale je se jako o spoustě věcí pousměju. A možná bych si jich i víc zasmála, ale ono je to celkem takový smutný. Protože ten život mi to jako není úplně růžový. On si teda jako, a on to sám teda tam jako i říká, že si za spoustu věcí může sám. Ale říkám si, že kdybych tu knížku měla číst, tak ji asi jako daleko víc odkládám. A ne, protože by mě nebavila. On jako tam fakt dává hodně zajímavý informace, jenom takový divný říct, ale jak o sobě, tak o tom vlastně, jak se natáčeli třeba přátelé, že jo, a jak měli lidi mezi sebou vztahy a tak. A jsem moc ráda, že se mě potvrdil, co jsem si myslela, protože já, i když jako přátelé fakt miluju, je to vlastně moje puberta a viděla jsem je už tolikrát a tak, jak říká,
on přímo jako v té knížce, tak člověk si jako málo pamatuje, co se v těch dílech děje, protože je to tak vtipný a tak situační, že když se na to díváte i po 20., tak tam furt nacházíte něco, co si jako nepamatujete, což je jako, a fakt jako to vím od spoustu lidí, že to takhle má. Takže to jsem ráda, že on sám to takhle jako vnímal. Tak jako jak jsem se z toho říkala přímo on, nebo jako, že to někde napsal, on s tím souhlasil, ale to je jedno, prostě to tak je. Já jenom doufám, že prostě teďka už se má on jako takhle celkově fajn. A teďka tam právě byla třeba kapitola o Bruce Willisovi, protože oni vlastně spolu spolupracovali na můj soused zabiják, takže si nějak vsadili, že pokud jako prostě ten film bude fakt dobrý, takže bude Bruce Willis hostovat v Přátelích, tak víte, že tam hostoval, že jo? To je vtipný, on tam jako mluví o tom, že vlastně obavilo jako i hrát drama a takhle a během toho, co on je prostě fakt jako ultra vtipný, protože Chandler to je prostě celý fakt on, tak umí být i jako dost vážný a že to jako fakt to stojí a vlastně té kapitoly, kde se velice tak tam mluvil o tom, že když byli jako hodně jako vecí přátelé, tak samozřejmě tak jak to v životě chodí, tak když s někým už tolik nespolupracujete, nebo jo, to je když třeba ve škole si řeknete musíme se vídat, nebo v práci někde jste a potom odcházíte, musíme se vídat a už v tu chvíli víte, že to prostě tak úplně nebude. Tak to jako jim se asi tak nějak stalo, bych řekla. A on tam potom jako říká, že teďka vlastně se za něho jako prostě modlí a myslí na něho, i když už nejsou prostě tak jako zpříznění. A pokud víte něco ohledně Bruce Willise, tak jako víte, že on teďka na tom zdravotně není úplně nejlíp. A co se týče jeho kariéry, tak ta vlastně už jako skončila kvůli nemoci a je to úplně neskutečná škoda, protože si myslím, že prostě by ještě měl na to hrát jako xx let. Ale co teda, tak vím, že Tarantino ho chce obsadit do svého posledního filmu. A myslím si, že jako se mu podaří se přesvědčit, si ho přesvědčit jako k tomu, aby tam hrál. A myslím si, že to bude fakt jako hrozně těžký natačení, jako že mu se jako nepamatuje moc. Takže to jako nebylo usmání, že jako mi to přijde vtipný, ale bylo by to skvělý, kdyby ještě jako si zahrál. Já mám nějakou povídovou a jsem se potřeba trochu uklidnit. Štve mě ta příze a to kafe. Jako, když jsem mě vzala to kafe, tak jsem byla fakt hrozně naštvaná. A když jsem totiž jako jela v tom autě, tak si myslím, že jsem úplně nedodržovala tady k rychlosti dneska ráno. Doufám, že nedojde žádná pokuta, ale co se týče vesnice, tak jsem rychlosti dodržovala. No, no tak uvidíme. To ještě stálo za to k tomu dní. No, ale právě jsem potom zastavila na blikačky, protože jsem si uvědomila, že tam mám to kafe, protože já jsem si ho dala do tašky, ve které jsem měla jako jídlo. A to pletení a diář pracovní. A teď, jak jsem měla, tak jsem si uvědomila, že jsem to kafe tam nechala, protože jsem si ho tam jenom dala, abych neměla úplně plný ruce, když půjdu k autu, že si ho v autě vyndám. No, samozřejmě jsem to zapomněla a viděla jsem, jak ta taška tam leží. Tak jsem viděla, že jako je po něm. Taška samozřejmě úplně celá mokrá, to byla čistá platinka, takže jsem si ho teďka namočila. No, nic tak já... Důma, já jsem tady strašně dlouho nebyla v Vysokým Mýtě, mám tady fakt jenom jednu směnu tento měsíc a potom mám ty první směny Ústí nad Orlicí. Vtipný je, že zítra mám takový jako den volna, že jsem měla prostě volnou jako kolonku, mě. A říkala jsem, jo, mám den volna, tak doma douklízím, dodělám tamto. No a pak mě došla SMSka upozornění se na to, že mám dentální hygienu. Silně uvažuji o tom, že tam zavolám, že to potřebuju přesunout a i když vím, že to bude prostě jako za dlouho, ta dentální hygiena, tak tam asi tomu zavolám, no. To je paní doktorka šťastná, ale ona mě jako první tu moji dentální hygienu taky rušila, no. I dneska asi v nějakou normální hodinu, protože teďka jsou ještě kolik? 5:11. Takže si počkám a... Ale jako musím říct, že všechno to ráno, co se stalo, mě celkem dost probudilo. I když jsem byla jako celkem probuzená, akorát mě nějak bolelo celé tělo, jak jsem 2 dny po sobě všude furt cestovala a seděla v takové pokrčené poloze, ne pohodlně. A pak jsem ještě se rozhodla, že konečně pohnu s tím obřím plevelem před barákem. Tam potom natočím, kolik jsem toho vytrhala a kolik
to ještě zbývá. Ale mě tam totiž jako furt brzdilo to, že tam bylo rozkvetený to luční kvítí a včeličky tam ještě i teď lítají. Ale něco už jsem prostě vytrhla s tím, že měsíček jsem si pozbírala, ten měsíček lékařský, jak oranžový, tak žlutej, semínka. A chtěla bych právě ty semínka podarovat tak nějak. A s tím, že si to samozřejmě jako kupu, jich nechám, ale jich fakt hodně, protože toho měsíčku tam narostlo fakt spoustu. Ale chtěla bych dávat i k objednávkám. I když teda si budem ty objednávky, mě moc teďka nefrčí, protože jsem si dala celou pauzu, nebyla jsem moc aktivní a cítím, že už ten Instagram moc nestačí, protože lidi, co si ode mě třeba objednávali a takhle, tak byli z Instagramu a mám tam furt tak nějak stejný lidi, takže je jasný, že ta poptávka taková nebude a lidi se asi nebudou půjdu dokola kupovat čepice a záložky, když už si je koupili, že? No, takže jsem se rozhodla, že konečně začneme s Michalem pracovat na e-shopu. Nebudu čekat od e-shopu nějaký zázraky, ale myslím si, že je to už fakt jako potřeba. A co? Tak leco jsem si řekla, že trošku více rozjedu trhy a pak jsem na to absolutně prostě nějak neměla kapacitu. A mrzí mě to, protože si myslím, že to je další taková cesta, jak se trošku dostat do povědomí lidí. No. A jako na druhý jako kamen úrazu je to, že mě začalo fakt hodně bavit pletení spíš doplňků, což jsou ty čepice, teďka jako pracuji na další věci, až mě dojde přijít, to jsem dávala na Instagram, tak dodělám ještě další věc a mám spoustu jako nápadů, ale absolutně nestíhám realizovat, strašně mě to prudí, ale jak to prostě je teďka. No a co jsem teda ještě chtěla dodat je to, že právě vím, že mě hodně táhly a vytáhly hračky. Ale já prostě, když jako začnu víc dělat s háčkem, jasně, za to byl vlak, tak mě o dost víc praskají prsty a prostě ty prsty fakt potom strašně bolí a jak s tou přízí pořád pracuje a jsou tam ty mikrovlákínka, tak je to prakticky nevylečitelná věc. A teďka právě podle doby mě to tady poprasklo na palci. A celkem jsem to zachránila kortikoidem, což mě docela překvapilo, ale zkusila jsem se to prostě na to namazat. Když to jediné, co mě zabírá, prostě na ty ekzemy kolem očí. A tak jsem si říkala, že tohle by mohlo pomoct a pomohlo. Ale jako představa, že mi to praská ještě jinde, tak jako dřív, tak to já už prostě strašně nechci. Ale paradoxně mi teďka zase láká háčkování, protože věci, které bych chtěla dělat jako podzimní, jsou nejlepší dělat háčkem, protože jsou třeba i drobnější a já těma jehlicama ty drobné věci ještě tolik neumím. Víš to, že jsem teďka dělala malou ponožku a ten začátek pro mě byl docela nervní, protože jsem se učila poprvé fakt jako s těma pěti jehlicama, jelikož na té kruhové mě to přetahování pořád jako se nechtělo dělat, hlavně se mi to zamotávalo a nevím co. Takže už jsem trošku došla na chuť těm pěti jehlicím, jinak jsem si chtěla ještě ukázat, jsem si chtěla, vám jsem chtěla, že jsou na skladě konečně. Na skladě, tak kdybych já to prodávala. Tady ty velký hrozny, jako vlastně v Tesku a jsou fakt dobrý. Tak se dovolím spravit náladu. A tak. Křupavý. Nic už si natřít ten exem, nebo můžu. Jsem šla na moc složený uklízat. To vám něco povím. Hned vám něco povím. Pět z těch mých klíčů. Ježiš, já jsem si vzala klíč od tohoto. To řeči, co to je? Kuchyňka. Tak to je skvělý. Mě ulevilo docela těžko. Když jsem se měla, tak na mě troubil borec na křižovatce a absolutně nechápu proč. Protože já jsem stála vlastně na křižovatce z města, vedle mě, vlastně taková jako křižovatka, já jsem stála tady, vedle mě byl železniční přejezd, takže já jsem dávala přednost tady těm autům a nebyla to křižovatka jako takhle, ale jenom jako taková ta troj. Takže tak a tak, jakože. Víte, jak to myslím, jako téčko, tak, téčko. A když jako někdo jede
na mou stranu, že jo, nebo když od tam jede jako někdo na mou stranu, tak můžu normálně jet. A teď tam nic nejelo z té strany. On jel. Já teda, protože jsem stála u brodníku, tak jsem malinko přijela brodníček, teda, to jsem trošku to. A on na mě v tu chvíli začal úplně jako troubit, jak idiot, ale jako neměl proč. Jenom možná na mě chtěl zatroubit, ty krámo, jdeš přes brodník. Já troubím jenom ve chvíli, kdy jako jde o život, což je třeba s chodcema, kteří ale jako už jsou na druhé straně a až pak zatroubím, aby se nalekli a nezůstali právě stát uprostřed cesty. Ale to je tohle mě úplně vyprudilo. Dneska ten den je fakt. Stojí za to. Vypadám jako největší humplhou mesák. Nic to už nemím říct. Já prostě mám rýmu odpornou. Takovou tu, jak má dobře ucpaný nos. A měli jsme jinak doma kapky, než jenom ty pro Esťu, který prostě zabírají chviličku. Tak říkám, zůstě na žalicí, to byla taká randost. Vím, že jsem končila masknutí, fuj. Končila jsem 16.35, když jsem zavřela, vyšla jsem, tak mi zavřeli těsně před nosem. Já bych to možná i stihla, ale ten krpál, co jsem musela vylézt. Já vám ukážu, co jsem si udělala, uháčkovala. Nebo si proháňu zkušební vzorek, což je tady, ježiš, což je tady takhle na kabelku. To mám být jako vršek, já jsem zkoušela dělat vršek, ale vyšla z toho fakt jako muchomurka. No. Labelo. A je pořád po ruce. Tadam. Dum, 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 dum. A dneska hezky pršelo. Ukazuje mě to, že je ještě do Turmax otevřený do 8. Ale to nějakých už kilometr něco. A to se tady asi půjde tahat nebo ruhy, už se mě tam můžou brýle, nic nevidím. Takže se tady trochu asi projdu, půjdu zpátky, nasednu do auta, sjedu tam a jste ráno. Tak já jsem nakonec zůstala v Ústí včera spát a dneska budu taky, mám tady 3 dny po sobě. Já jsem se s Míšou mluvila, že to bude asi nejlepší, vzhledem k tomu, že jsem nachcípaná a je tu cestu. Ježiši, co to je na té hlavě? Čík. Tak by nebylo úplně dobrý. A nevím, jestli jsem to neříkala vůbec včera, to je jedno. Každopádně včera jsem nakonec v Tesku tady sehnala doktoru Maxovi sprej do nosa až takový pastilky. No a včera jsem usla už v 8 večer snad. Probudila jsem se, wow, to je model, pán, no to je jedno. Jako nemyslím model, jak vypadá, ale co na sobě. Což mám ale taky super věc na sobě. Dneska to mám trošku zavázaný takhle, protože mě je kosa. Nic moc tady nemám sebou. Každopádně jsem chtěla říct ještě něco. Jo, že jsem usla nějak 8, probudila jsem se o 6. Mám pojde, že ví, kdyby už to někomu říkala, ale asi to jsem jako říkala Martěvi Míšovi, no, ale to je jedno. Teďka jsem se rozhodla, že se projdu pěšky, protože jsem objevila, že tady má být kousek 600 metrů od nádraží vat, co si ho. Takže si půjdu dát fočko. A mě bude tam být i sushi, takže asi nějaký sushi. Avokadový maky, typu. Ale já hlavně bych potřeba ten zázvor. A vzhledem tomu, že ty zázvorový šaty mě nedělají dobře na žaludek, tak zázvor v této podobě bude měminka. No takže se jdu proto. A no, chtěla jsem, jo, hačkovala jsem, úplně jsem málem zapomněla, tak se hačkuji, ale zase jsem si vzpomněla a potom, až přijdu na stanici, tak vám to ukážu. O, tohle je zajímavý, takový vstup do Narnie, já se jdu podívat. Ty bych jsem se lekla, tady toho jsem se lekla. To je to vypadá zajímavé sídliště a aby v tom sídliště bylo ticho, což teda tady jako je, tak je tady udělána ta odhlučňující stěna. Říká se tomu tak? Je fakt vysoká. Hej, to jsou fakt jak hradby.
A je to tady porostlý, takže to stěna nejde vidět skoro. Když tamhle už jo. Ale u Sienorci jsem teda ještě neviděla celý, ale mně se třeba líbí tady ty kopečky okolo. Třeba tady. Jo? Kopeček. A tak. Takže já jdu pro jídlo. Ještě jsem chtěla říct, že jsem vlastně dneska nic moc nejedla. Takže vlastně vůbec nevěděla, že jsem tady zůstala, protože jsem na jídlo na dnešek měla, žiši. A dělala jsem dýňovou polívku s kokosovým mlíkem. A až dneska jsem trošičku cítila, jak chutná. Což je vtipný. Tady jsem, že jste nějak dochutili doma. Ale neudělala jsem mu moc slanou, tak myslím, že dobrý. Aspoň něco. Ještě jsem si dělala takový jako jenom vločky zamíchaný. Hej, zrovna tady jezdí takový, jako co to je za auta, nějaký závodní, tyjo. What? A traktor. Ježiš, teď jsem se zase vyděsila sama sebe. Traktor! Nikají mi myšlenky z hlavy. Jo, vločky s jogurtem a s jivorovým syrupem zamíchaný a nahoru trochu proteinovýho, ne pudinku, ale takové pudinkové kropičky, co prodávají v Lidlu. A tak to jsem si dala dneska trochu, až je tam mám v ledničce. Tak já už tam budu za chvilku asi. To tady strašně milý, je tady večerka, jakože kofí, co si tam jako mají bubble tea, ale mají to nachystaný v ledničce. A pak teda se to jmenuje takhle. Dala jsem si avokádový maky a curry, žlutý, tady to žlutý, s kuřicím masem a rýží. Vám je to dobrý. Já jsem úplně nadšená, jsem si sedla tady k nějakému pomníku, který je teda docela studený, takže tady prostě to se jenom chvilku, ale lavičku jsem viděla jenom tady u cesty a toho se mi fakt sedět nechce. Ale musím to podívat. Dobře, toto se mnou. Když tolik avokáda, to si dělá ke sranu. Ježiš, to voní. Ježiš, mňap. Ale tady bude rejže teda počkej, tak to si dám. To musím zvládnout odnést. Ježiš, mňam. To vypadá tak strašně dobře. Doufám, že to nebude hrozně pálit, ale ptala jsem se na to. Tak doufám, že dobrý. Ježiš, to studí, jsme se stoupnout. Jinak teda jsem k tomu dostala i tady takový ty, to jsem myslím řasy, a ty jsem nikdy nejedla. Jelikož si nechci tady rozfrcat tu sojovku, tak si to sním až na nádraží. Takže teďka půjdu pěšo. Jo, tak tohle je fakt dobře. Děcka, tak tohle. To je tak strašně dobrý. Je tam plno čerstvé zeleniny. Tohle bych dřív nejedla. Mě to vadilo. Ta brokolice by mě vadila. Asi takhle ta cuketa v tomhle. Ale je to strašně dobrý. Fakt. A ta brokolice mě chutná. Budu mít určitě na zítřek. A tím, jak je to trošku ostrý, tak mi to úplně bodlo. No a dívám se na Strážce galaxie. Jakože to bylo tak smutný. Ten třetí díl. No, tady jsem si vyndala. Já jsem si myslím, že totiž tohle chili. Takže radši. A teď tím jsem si nebyla jistá. To bylo totiž taky na vrchu. No, totiž jak se to pak vrátím. Ale jestli budete někdy v Ústí nad Orlicí, tak se tam zastavte. Fakt vynikající. Jak rejdy to šlo v rámci možností? Chtěla bych vám jenom říct, že kasa Amore je něco, co jste nejspíš nečekali. A pojďme si říct, že to je absolutní game changer. Game changer! Game changer, ne? Game changer! To je už další. No já to netáčím. Myslíš, že jich je málo? Jo. No podívej se, jak se to hemží úplně. Už jich je moc. No, vytrhali jsme tady, nebo já jsem tady vytrhala plevel konečně. A ty kytičky jsou fakt nádherné. Čmeláček a no je tady plno včeliček a chtěla jsem ukázat, co máme pryč všechno. Všude jsem tady vytrhala ten plevel. Je to pryč. I z toho. I tady. Pryč je to všechno. No, prosím tě, tam jsou naše bobky. Tak táta bude vyměňovat pak ten pytel, tak se můžeš podívat. No. Tak kolika tě hodin? No, to se můžeš zeptat táty. Čau, Rozi. Ahoj. Čau.
No. Pozor, mami. Chceš pohladit? Ne. Mhm. Neboj. Ona se na mě dívá. No, ona se na tebe dívá, že tě má ráda. Jestli se někdy bojí, protože v Roze několikrát škrábla, když byl jí, nebo když byla menší, no. No, jinak. Tady máme teďka trampošku, nemáme na tom takový ty zábrany, že jsme ji dostali. Tyjo, teďka nevím, jestli od ségry mojí, myslím si, že jo. A oni tam tu zábranu už neměli, protože jim to zničil pes, takže jsme to letos, jenom tady ukazuju, že ty máš tu trampolínu. Aha. A už se naučila Estia skákat i ze zadku, že? Já vám to ukážu. Ty to ukážeš, tak pojď. No. Jo. Dobře. A ona skáče teda jenom uprostřed, prostě nedělá na tom blbosti, nechodí na tom nikdo jiný než jenom ona. A do příštího roku na to pořídíme ty brigády, jako já mám sama z toho prostě respekt, no, takže... Ježíš, co tam děláš, prosím tě? Ty to umíš vylízt bez toho, ne? Ne. Počkat, jo. A ještě to zmavíš. Jo, tak jo. Tak ukaž. Teď to si položí na to dřevo, je to pískoviště, jo? Mhm, dobře. Tak. Koukejte! Ty jo, dobrý! A teďka z kolínek. Jo. Ty jo. Turecký set. A ještě něco? Ty jo, takový trik. Oh, šťastný bobek. Oh. No takže já na něj třeba takhle koukám tady odsáď, když tady skáče. No. Udělala. Co? No. Jinak tady to jako funguje furt stejně, jako fakt jsem spokojená, že jsme to semka dali. Tu kůru. Jseš maminka, ano. No jinak ten plovel, co mi tam třeba zbyl, jakože to jsem nevytrhla úplně jako do toho největšího detailu, tak potom budeme stříkat a jinak to po zimě budeme zadělávat tou textilní folí, tak jak tady. Taky tam budeme zasypávat a budeme dodělávat ty výšiny, záhony. Plotek se tam dodělá, skleník a budeme pěstovat už příští rok, takže se těším. Jinak nám to tady fakt krásně zarostlo. Tady tahle tráva teda roste daleko rychleji než ostatní. Což jde vidět tady. No. Dobrý, dobrý. No. Je noha. Pozor. Já teda tady tohle máme otestovaný. Ano. A ano, povedlo se. Prostě to ohniště. A nejde tak ukytaná jak já. Co? No, co s ní? Spadla? Jo. Jinak tady tohle budu teda na zimu oddělávat. I tady toto se bude schovávat, ty židle, listí, tak to je věčný boj. Tady mám papírek. No, a co teda? Tak i tady samozřejmě ty světýlka se oddělají a tohle chceme, samozřejmě toto se schová, a chceme to dělat celý všechno jednou plachtou, no. Takže, tak. No jinak, já jsem docela jako nějaký čas nenatáčela. Protože zaprvé teda jsem bojovala s tím, že jsem nechcípaná. Ale takovým tím hnusným způsobem, co jsem právě v tom, nevím, jestli minulým předminulým videu říkala, že tak většinou bývám nemocná. A nebyla jsem. Tak teďka jako jsem to měla, seším všudy. A zůstalo mě zase takový to hnusný zacpání nosu a všeho, co jde. Podzim. No, už je podzim, že? Tadá! Já jim to jenom dořeknu, jo? Dobré. Další. Tu. Tak jsem tě prosila. No, týden, co jsem říkala zase. Jo, tady to ještě nemáme taky dodělaný. Musím zadělat. Každopádně jsem jenom chtěla říct, že prostě mám úplně ucpený ze zdučiny a takovým tím hustým způsobem, kdy to prostě jako nejde ven, vysmrkat jako vůbec, vykašlat sem tam, ale prostě většině to mám jako kdyby vzadu úplně zacpaný. Katastrofa. Bruhak.
teďka moje psychika jako není zrovna v kondici, jako vůbec. Hrozně se to ve mně všechno mele a bezdůvodně je mi prostě jako kolikrát hnusně a furt ty samý věci dokola, jako jo. A i když jako vím a cítím, že je to třeba míň než dřív, že jako jsem se někam posunula, tak stejně jsou to furt ty samý věci, akorát o trošičku třeba jako méně intenzivní, ale jsou furt intenzivní. Cítím se jako kus prostě. Jakože nikoho nezajímám, že jsem tady úplně k ničemu, na nic, nepotřebná, prostě klasika. A že takhle říkám, tak to zní úplně jako divně, no. Dobře. A snažím se to právě jako nepřenášet na nikoho a ani jsem o tom jako s nikým moc nechtěla mluvit tentokrát, protože, no nevím, no, je to takový. I třeba jako, že se mi teďka seklo jako hubnutí, jo, a přitom jako jim furt úplně jako normálně stejně a jim mám tak nějak jako furt stejně pohybu a právě i víc pohybu, tak si právě jako taky jako mám pochybnosti v tom prostě, jako že co dělám, dělám špatně, přitom jako dělám furt všechno stejně. Takže vždycky se musím vrátit jako do toho, že se musím prostě uklidnit a říct si, ne Petro, prostě akorát víš, že to je u tebe složitý, vždycky bylo a vždycky prostě akorát musela dál vydržet a dát tomu čas. Takže, no, to je jenom takový okýnko, protože vím, že tady bude nějaký skok, kdy jsem teda jako nic natáčela. Ještě k tomu teda se mě podařilo přihlásit se na Creative Litomyšl, což je takový jako trh lidí, kteří jako něco vyrábí. Přihlásila se vlastně moje teta a naštěstí tam ještě bylo místo, aby se tam ještě přihlásila, protože to bude ani ne za měsíc. No. Takže jsem jako něco dodělávala, že jsem vymýšlela, co bych tam třeba mohla mít a prodávat, dodělávám ty věci, co jsem měla rozdělaný. Ještě jsem strašně chtěla dělat nějaký jako víc podzimních věcí a samozřejmě nestihnu všechno to, co jsem chtěla dělat, jako klasika. Hlavně jsem víc chtěla dělat s pryskyřicí letos a prostě to nějak jako nestíhám, no. Jako vím, že by to bylo všechno narychlo a nebyla bych s tím úplně spokojená. Akorát to nejhorší je, že jsem na to pryskyřici schválně, nebo s ní jsem právě schválně čekala na podzim, protože jsem chtěla to dělat jako do podzimu, podzimní věci, ale jako já prostě všechny ty lesní věci jsou pro mě spíš vždycky tak jako víc jako podzimní. Mě prostě to baví dělat v létě, no, takže já asi tadyhle ty věci budu dělat celoročně, no. Akorát na ten podzim je to vždycky takový víc ještě jako hezčí. No, takže to jsem tak nějak jako zhrnula. Dneska jsem tak nějak myslela na to, že jako bych chtěla už něco říct a natočit, protože jsem stříhala jako vlogy a teďka jako včera jsem dávala ten jeden na Hero Hero a byla tam Florencie a tam právě mě ty stavy začaly, takže to stříhání pro mě nebylo úplně jako nejlepší, no. Takže jako jsem zjistila, že mi nedělá dobře. Když vím, že mě někde nebylo jako dobře, kde to třeba tak jako začínalo a bylo to tak jako právě víc intenzivnější, než obvykle bývá a já se k tomu musím nějak jako zpětně vracet. Takže to jako pro mě bylo takový fakt nic moc a potřeba bych se trošičku víc jako zase obrnit, no. Jako cítím, že, já se nechci prostě opakovat, ale jako vím, že to je u mě lepší a hlavně jako když mi bylo úplně nejhůř, tak jsem o tom třeba nemluvila, že jo. Teď třeba jako jak jsem o tom začala mluvit dneska tady teďka, tak jsem měla úplně takový jako stažený všechno, chtěla se mě brečet a teď už jsem třeba jako v klidu. A chtěla jsem říct, že jsem vlastně jako měla mít terapii, nevím, jestli jsem to dořekla. A zrušila jsem kvůli tomu, že jsem právě předtím byla to první nechcípaně, jak jsem měla úplně namožený ty hlasky, tak jsem viděla, že tam nedokážu jako dlouho komunikovat. Teďka jsem jí právě jako v tom jednom mým blbým s tobou k večeru psala, že bych chtěla další termín a nedobrali jsme se ještě k dalšímu termínu jako terapie, takže ji budu asi muset zavolat, ale cítím, že to teďka nesmím jako vynechávat, no. A zároveň jako jsem ještě i přemýšlela o tom, protože Terezčino hodně mluví, to Terezka z Terezčino, mluví hodně o online terapiích a jako popravdě mi by to asi bylo úplně nejvíc, jenomže tady tahle terapeutka jako taky dost pomohla a jsem se na ní zvykla, ví od mě jako fakt hodně, zároveň taky jako, jo, je to přes pojišťovnu, co si budeme, ale nevím, no.
je pravda, že takový to možno, taková ta možnost jako volby jít si třeba někde sednout jako takhle a na kameru prostě s někým mluvit, tak je to fajn, jako flexibilnější. Jinak dneska bych chtěla právě ještě dodělat, jsem začala dělat pletený dýně a mám jednu rozdělanou, tak to bych chtěla dodělat. První pokus, co jsem dělala, tak jsem udělala na větších jehlicích a je to takový úplně měkoučký, on to pak natočím a jako mi se to líbí, ale je to prostě takový měkký, jako jo. A teď nevím, co jsem ještě chtěla říct. Jo, ještě mám právě rozdělený ten set. Jeden dětský, co jsem udělala, tak to už jako chci taky vyhodit ven. Potom jsem dělala taky kryty na balzámky, to chci taky už dát ven, takže je toho spousta. A asi vám to teďka tady co nejdřív ukážu. Tak zatím. Já jsem tam chtěla jenom ukázat, to je ta menší dýnička, která se mi asi jako líbí i víc. Že prostě taková jako mini, mini, mini. No a pak jsem včera teda dodělala na menších jehlicích to větší, ježiš, svadla. A já, když jsem dělala jako háčkovaný věci, tak já jsem byla zvyklá, že to bylo takový prostě tvrdý, těžký a tady ten náplň moc není a je to takový měkonký, ale mně se začínají prostě tady ty fluffy, pletený věci líbit víc než ty háčkovaný, no. A moje první takováhle věc naplněná, pletená a fakt jsem na to jako hrdá a strašně se mi to líbí.